Ta první je bez názvu a je to takový bezprostřední zachycení v podstatě zážitku z koncertu za ní. Solo pro mužky a kouř, tančírna pod širým nebem, pod kapucí rezonují tóny duše nesmělé. Kývám se do rytmu, proplouvám magentou, zima mi nevadí, i když se chvěju. Rukávy dlouhými objímám dnešní noc, vonící tabákem, pivem a bezčasem. Další se jmenuje Pozdrav na druhý břeh a je o dědečkovi, o skvělém člověku, který si poctivě a dlouhá léta staral o vinohrad. Večer si usnul a zdály se ti tak krásné, kouzelné sny, že ses už nechtěl probudit. Vidím tě, jak starou hubenou rukou v košili z flanelu, jak ta jen voní postřikem. Hladíš zlatý rám fotografie novomanželou na postelí v ložnici. Odcházíš do kořán otevřeným oknem a z té nejvyšší větve trháš poslední voňavou meruňku. Přesýpací hodiny. Koupili dům se zahradou, zůstaly tam jablka a ořechy, poslední růže, poslední plesnivějící hruška. Kýčovitá váza, porcelán po babičce, ten naopak velice krásný. Křesla a příbory, bandasky. Ale knihovna byla vypálená. Za půl roku, až přečteš své knihy, na cestu si upečeš svůj ořechový štrůdl, vezmeš usušené růže pro svatého Jakuba a nezabiješ saranče na okně.